Každý rok lidé v České republice opustí tisíce psů a dalších zvířat. Útulky pro zvířata se snaží těmto tulákům zajistit alespoň provizorní domov. Většina útulků ale nemá dostatek peněz, aby mohla ochránit všechna opuštěná zvířata. Podobně na tom je i brněnský domov pro kočky Max a rodinný útulek Tibet. Vlastně útulek máme ve svém domě a finance na něj sháníme od dárců a nebo platíme to sami. Podpořit útulky a opuštěná zvířata mohli lidé přímo v centru Brna, a to díky charitativnímu bazárku, který organizátoři pojmenovali Vánoční plná miska. My zde prodáváme věci, které dostáváme zdarma od lidí a je to velmi úspěšné, teď už je to známe mezi všemi lidmi, tak ani není nutná tak veliká propagace, protože lidi sem rádi chodí a rádi nakupují. V průběhu třídenní burzy si návštěvníci mohli zakoupit nejrůznější předměty, ať už nové či použité, od keramiky přes knihy a šperky až po nevyužité dárky. K nákupu má přivedla moja přítelka. A taktěž vzťah ku zvěratám. Tady se dají se na super věci, za super ceny, kor takhle před těma Vánocema. Do ochrany opuštěných zvířat se zapojili také studenti veterinární univerzity v Brně. V projektu Společník pro život uspořádali sbírku plyšáků, které si lidé mohli zakoupit právě během třídenní burzy. Těch plyšáků se vybralo celkem asi 600, což je úplně úžasné. A teďka je následně prodáváme a výtěžek z tohohle prodeje půjde na útulek v Bzenci na Hodonínsku. Čtyřnohým mazlíčkům v útulcích pomáhají před Vánoci i některá média. Jedno z brněnských rádií vyhlašuje každoročně pro rodinný útulek Tibet velkou vánoční sbírku granulí. Minulý rok se jim podařilo vybrat přes 100 kilo zvířecích dobrůtek. Díky dárcům a lidem, kterým nejsou osudy opuštěných zvířat lhostejné, nemusí toulaví chlupáči prožívat Vánoce na ulici a mohou si užít alespoň alternativu domova. Pro MMTV Soňa Porubková, Brno.